Prostě já mám dva killy a jeden se schovává za slámou a druhý čupí v keři prostě. O! OK. Tak jsem se portnul na čili jen tak. Tady je tady jsou boti vlastně, o můj bože, no tak to jsem zapomněl úplně. Na to jsem tak trochu zapomněl, že tady jsou boti. Čunta. Nice. Je možná ještě si jednu vyžrat neměl. Nazdar. Můj oblíbený railgun. OK, nice. Ha, díze. Jo, je nice. To jako vážně. Já jsem dead. Kámo, jsi spletl areny a v ma... Ježiš, co ti jebe? Tak ty jsi cringe, tak tebe zajebu, kámo. Jsi cringe, jak to... Ježiš, mám strana. Kámo, bráško, spletl jsi z areny a World Cup. Robertson, kámo. Někdo mi snipil, quick. Kde je, tam je. Tak mám. Ne, nezabíjej ho! Můj kill. Jste taková mrtka. Kolik je tady lidí najednou, kámo? OK. A ještě někdo mě střílel. Tam je. Haló, kam jdeš? Bráško. Neutíkej mi. Co si teď musím myslet, tak myslím, že dělám volhe, kámo. Jakoby mám, tak napůl. Konul jsem ho? Konul, ano, můžu meditovat. Takže já nemám nic nabitýho. Tady, takže to zatím s chodama. Hej, quick, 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 10 kilů. Pořád možných 20. Má? Hej, nice. Hej, go, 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 go. Jich zaravče, tady máš. Stoj, já nechci na tebe perovat. Kamo, proč to nestřílí, kurva? Nějaký rozbitý na railgun. Zase. Tak on si chvilku podrže. Když jsem dal střílet insta, ne? Ježiš, pos.
Ah, que é o Kindle, vocês vêm pra sniper, o braço já. Vaško, možná bych se spíš stavět stěny, kámo, než sniper někdo. Když tam kempí týpek, no, se to zdálo. O, co to je tady, je? Co to je? Ah! Au, mě to žere! Sundej mi to z hlavy! Au! Kámo, co to... To co je? Sundejte mi to z hlavy, jak si to sundám z hlavy, nebo nezabije mě to. Skoč do vody. Jako mě to je jedno, co mám na sobě do té doby, dokud mě to nezabije. Mě jenom zajímá, jestli mě to zabije nebo ne. Protože jestli mě to nezabije, tak mi je jedno, že to mám na hlavě, že jo. Zabije. Au! To radši sunda, protože jsem moc zlou. Tam že to je. Ale pro ně beru hápka. Cože něco na... Ale nevím, jak často to právě. Bráško, prosím. Nehněd doplavat k tobě. Rick a Morty, au! Takže on po něj někdo střílí tím laserem, co dává za 5 na 1000 metrů. Parádní sluchátka z hlavy, kámo. Ne, bráško, parádní sluchátka. Okay. Tak doufám, že je jasný, že jdeš do lookingu, když stavíš takhle vysoko. Má nabito! O můj bože, jsem neměl nabito. A to míří on, ale... ten týpek s tím laser. Oh. Ok, nice. On pednul. Hoši, tak vy mi to děláte na schvál, kurva. No, to mě se tady. Prosím, ale nebudem takhle fightit, že ne. Ne, mě to nesta... Ok, protože nevím, proč to vám nedal to. Co dělá ten Magor, já se obojím, co vymyslí. Ok, dobrý. Takže on si zase dal fall damage, nebo co udělal. Allies, to nechci. Nazdar. Dám mu nouskou na takovouhle dálku. Ta se nepůjde, co se bude postavit. To je za zvuk, tady je budlej zvuk, kurva. Buď nouskou, bude nějaký insane snipe. To vám si postavil zdi, aby je pak ničil, kámo, ručně. Well, I did. Kráška. Wow, wow. Oh, nice, jeez. To bylo OK. GG.